Ahoj, Ahoj. vítáme vás na našem kanále. Ano, v Německu. A dnes tady Katinka stojí před Barbiehausem. Ano, přesně tak. Tak to je Kačenky Barbie domeček. Ano. A my vám ho dneska chceme představit. Ano. Barbie domeček je veliký, viď? Kolik pak má pater, Kačenko? 1, 2, 3, 4 patra. 4 patra, jedno schodiště. Tady a jeden výtah. A jeden funkční výtah. A dokonce má i garáž, viď? Ale Kačko, podívej se, co tady stojí, co to jde za auto? To je Péťa, to je Jolča. Brum, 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 brum. Péťa má čerstvý řidičák a přijeli k nám návštěvu. Vystoupí. A Péťo, nezapomeň tašku z kufru vyndat. O to, ano. Ten má kufr to auto. To je Jolča. Ano, to je Péťovo nevěsta, viď? Takže zatímco Péťa a Jolča čekají před domem, než jim někdo přijde otevřít, ano. V domu všichni spí. Tak tady máme růžovou ložnici, ano. Viď? A v ložnici spinka? Máma, táta. Máma a táta. A mají růžovou postel a růžový noční stolek, jak ta tapeta. Tatínku, neslyšel jsi zvonek? Ano, slyšel, maminko. Musím jít na záchod, maminko. Tak jdi na záchod. Otevřeme prkínko, jinak by se nemohl večůrat. Stáhneme mu kalhoty. Tak, tatínek sedí na záchodě a maminka již vstává. A bosa dokonce běží k výtahu, ano. Zavolá ho. Zavolá si výtah a už jede dolů. Honzíko, stávej. Ano, mami, už jdu. Co se stalo, hoří? Ne. Maminka jde po schodech dolů. Ano, odevře dveře. Ahoj. Ahoj. No to jsou k nám hosté. Ahoj, Péťo, ahoj, Jolčo. Ahoj, mámo. Pojďte dál. Mua. Mua. Maminka se posadila s Péťou a s Jolčou do obýváku. Ano. Zapálila v krbu. Kde pa je krb? Tady. Tady, ano, přesně tak. Aby jim bylo teploučko, viď? Ano, kde je ta lampa. Ano, tak. A hned tady vedle obýváku máme balkón, viď? Ano, veliký, s kytkama hodně. A kde pak je ten táta? Ten je pořád na záchodě. Péťo, proč máš tu tašku v ruce? Péťa vytáhnul z tašky dva dárky. Ty jsou pro vás. Děkujeme, Péťo. A to už Honzík stává, tak. Honzík stává. A kdo pa to tady u nás je? Ahoj, Petře. Ahoj, Honzo. No, konečně jsi se taky přijel podívat. A tady máme kuchyni. Z ledničkou. A hned vedle máme jídelnu. Ano, to je tady. Jídelna. Tak. Ježiši Maria. Dobře. Měli by jít nakoupit. Tak maminko, vezmi talíř a odneseš ho nahoru. Maminka jde do výtahu a jde zbudit tátu a děti. Tlačítko a... Tung, už je nahoře. Ty furt chceš ještě noviny, tatínku, polož ty noviny a pojď za hostama. Dobře. A já se jdu podívat zatím za dětma. Tak maminka se jde podívat za dětma. To se tam nevíš. Ty jsou tady v podkroví a to je pokojíček, který je nízký jenom pro děti. Ano. Maminka se posadí. Tady je Terinka s panenkou a tady vedle spí Kačka. Ano. Ano. Tady spí jejich
pejsek dalmatín. Ano. A tady v tuhle pravý části mají děti pokojíček. Na koberci mají koníčky, kočár a zámek se skluzavkou. Ano. Ano. A tam stůl zádu. Ano, a to není jen tak obyčejný stoleček. Kačenko, ukaž, co v tom stolečku je. Já jsem ho... To se musím vyndat jinak, by se to nemohla ukázat. Co? Má zuby. To jsou kačenky, mléční zoubky. Je jich tam? 6. Jeden jsem ztratila. To je ten, co si odnesla ta zoubková víla, viď? Tak, Kačenko, Terinko, vstávejte. No, my ještě nechceme. Tak, Kačenka si jde do skříně oblíknout. Ahoj, Péťo, ahoj, Jaleco. Ahoj, Beruško, pod televizí máš dárek, rozbal si ho. A Kačenka si jde rozbalit dárek. To jsem rád, že vás vidím, děti moje. Tak. A maminka má Terinku v nosítku, viď? Ano, tam je kytička. Ale dobrý drž, Péťo. Tak a jak vidíte, tak Kačenka již si rozbalila dárek a dostala... A to je Playmobil. A Terinka dostala kočárek. Maminko, koukám z okna a venku je opravdu krásný počasí. Víš, co udělám? Ne. Půjdu na zahradu, připravím stoly a naobědváme se venku. To je dobrý nápad, tatínko, udělej to. A dáme se do práce. Ano, jdu tady svůj sen, přesně tak. Tak, maminko, pojďte se posadit a prostři na stůl jídlo. Dobře. Tady už je celá rodinka na zahradě. Mají piknik a pěkně jedí pizzu. Kačenka. Jolča. Ano. Máma. Ano. Dneska. Péťa. Taťka. A Honza. Taky s všetkou. A to by bylo pro dnešek již všechno. Čusí, čusí. Čusí, čusí. Čusí, čusí.